Ptáte se, kolik toho mám změřit? Zase tentokrát je to jenom 20 km, mám to asi na 2,5 dne. No, tak 20 km to je dobrý, 10 km tam, 10 km zpátky a k tomu 5,5 hodiny v autě z domova, takže taky jako dobrý. Tak vítám vás u nového videa. Dneska je to video z posledního dne švédské školy, kde se rodiče schází vždycky tak nějak někde venku. Blbci rodiče! Já jsem dneska nahozený jak největší blbec. Scházíme se v takým jako lese a tady se zpívá od 1. do 9. třídy. A rodiče stojí, tleskají, tak vám trošku natočím na tajňáka, na blbečka. Att vi lyfter fram också, det är pianisten Cecilia. För Cecilia jobbar inte på Söråkers skola, utan hon tar ledigt från sitt vanliga jobb och kommer hit och hjälper till. Det är helt fantastiskt, tycker vi. Så här får du en liten roll här som tack.
Nazdar blbci. Tak vás vítám u dalšího dílu Blbce ve Švédsku. Inženýr a ne blbec ve Švédsku. Moje další cesta vede severně od města Sundsvall, kde se občas teda vyskytuju asi 11 let a mířím do města, který se jmenuje Skellefteå. A momentálně jsem se zastavil na jídle ve městě Umeå. Je to administrativní hlavní město takzvaného kraje, který se jmenuje Västerbotten. No a tady se můžete podívat. Mají tady IKEA. Mají tady nějaký švédský jakoby McDonaldy, ve kterých lidi papají obídky, hamburgery, to mají Švédové rádi. No a teď tu nějaký blbec ze Švédska vedle mě nasedá do Tesly. No a co vám budu říkat? Tesla. Já mám dieselový Subaru. Jinak jedu do té Skellefteå. Tam budu měřit silnici. Budu za sebe dělat velkýho inženýra, i když jsem blbec. Jak to říkám, blbcem se člověk narodí a blbcem člověk umírá. No, počasí máme tady v Umeå. Asi 25 stupňů dneska. Dneska je 19. júni. No. To koukáte, co? A jak se máte vy, co v Čechách? Je tu taky nějaký zeměměřič, který je blbec? A nebo jste všichni jenom inženýři? Jaký tam je počasí teď? Hlásí nějaký, že se to nějak otepluje, ten oceán, ne? Že je o jeden stupeň se. Oj. Nějaký dvě inženýrky ze Švédska parkujou, ne? Počkáme, až zaparkujou a půjdou na hamburgery. Dobrý to má. Takže teď se oteplujou ty oceány. Já nevím, chlapi, jestli vy to nějak sledujete a ženy, inženýrky. Já to moc nesleduju, ale teď to na mě lítá ze všech stran. No je pravda, že když jsem před 12 lety přišel do toho středního Švédska, do toho Sundsvallu, tak můžu říct, že skoro nikdy nebyla tráva hnědá přes léto. No a teď je hnědá každý rok. Každý rok je hnědá tráva a je strašný sucho, tak čím to je? No ale sníh, že by ubýval, to se mi nezdá. Máme každý rok sněhu pořád stejně, bych řekl. Pořád krásně, hodně sněhu. No. Takže já se vám přihlásím zase někde, až budu blíž města Skellefteå. A uvidíme se potom, jo? Blbci inženýři. Dnes se tady na hamburgery někdo by mě asi přijel, nebo co? To by byla velká škoda, kdyby ze mě byl velký masnej flek český. Blbec flek. No, tak vám přeju jako příjemnou podívanou, tohle je další díl. Pořadníku, měsíčníku, týdenníku, půročníku, nebo nočníku. Když to je na noc, tak je to nočník. A ten nočník se jmenuje Blbec ve Švédsku. No a takže vás vítám a
přeju hezkou zábavu. Mějte se pěkně a uvidíme se. Díl ještě nekončí. Vám tady natočím, šly tu takový dvě mladý holky a tady asi od 15 nebo od 16, jestli se nepletu, tak může mládež jezdit v takzvaných A-traktorech. Jo. Jsou to auta, které mají na vzadu takový červený trojúhelník, nemají značku a můžou jezdit maximálně 30 nebo 40, já přesně nevím, ale je toho tu plno. Podívejte, už to jede. Je toho tu plno a jakoby ta švédská mládež to miluje. Ono to má, jako musí chodit na technickou a ono to má, jako, já vám zkusím tady ještě natočit holky. Ono to má, jako, nějakou tam uzávěrku, že aby to nejelo víc jak 40, jako oficiálně, spousta těch mladých si to jako nějakým způsobem dává pryč. Vidíme holky ještě. Už jedou. Takže tak. No. Tak zůstaňte naladěni s blbcem. Zdravím blbečky, zdravím blbce z města Bolíden, v kraji Västerbotten. Jsem na takový krajský cestě, nebo jak to říct, okresní možná. Mám tady GPSku Trimble, mám tady nějaký k tomu ruční počítač a jdu a měřím cestu. Tentokrát je to asfalt, takže blbci se vytáhli a udělali nám tu asfalt ve Švédsku. Už to není jenom štěrk a písek. Mám 30 stupňů, dneska, když jsem vyjížděl ze Sundsvallu v 9 ráno, tak bylo 24 a o 300 nebo 400 kilometrů severněji, Skellefteå, je 30 stupňů v 6 večer 19. června. Takže tak, týpci, blbci, inženýři, tak podívejte se na mě, já tady frčím, takže jdu měřit. Zatím čau. Tak prosím vás, blbci. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Já jdu tady udělat další bod, jo, do mýho měření, jo, já počkejte, si to přehodím tak trošku a ještě vám věc ukážu, jo. Jo, tady jde, takhle, tak, takhle, pardon, jsem tam, prostě to, já to přeruším radši a znova, jo. Tak já si tady změřím ten bod, jo, co měřím v té GPSce, to je důležitý, mám 3 cm toleranci. Je to jenom GPSka, jo, není to totální stanice, to bych měl toleranci několik milimetrů, ale tady mám 3 cm. No a teď vám chci ukázat jednu věc, jo. Já to tady přeruším a obrátím to na druhou stranu, jo. Když si představte, já tady takhle chodím u té silnice, měřím stoky a tak. A tamhle je takovej cyklistický klan. A oni si hráli muziku. Jeli kolem mě 20 mladých kluků a měli obrovský reproduktor sebou a hráli muziku. Takže jeli prostě, bicyklovali nebo jeli na kole 20 kluků a hráli hudbu. Třeba se s nima pokecám. Tady jsou ty chlapci, kteří, blbci švédský, kteří tady jedou takhle na kole, podívejte. A možná, že hrajou furt tu hudbu. Tak. Podívej. Čau, bambino! Bambino, čau, bambino! Hezky! Hezky, čau, bambino! Tak, blbci a inženýři, zdravím vás z města Skellefteå, kde právě projíždím přestavujou centrum a před náma se objevuje nejvyšší budova ze dřeva v Evropě. Tohle, co vidíte před náma, to vysoké, tak je místní kulturní centrum, kde je knihovna, divadlo a půlka je hotel. A je to postavený z dřevěných vlastně bloků, jak skoro jako kontajnery, který tady velký jeřáby dva dávali. Bylo to za 2 roky postavený. A já vám pak ještě dám zítra infošku, jak se vlastně ta budova jmenuje. Je to celý ze dřeva a je to dokola obložený sklem. Což je jako úctyhodný, protože dřevo se samozřejmě hejbe, pracuje, že jo. Takže v tomhle směru jmenuje se to kulturní dům Sára, teď to tady vidím. Je to vysoký, má to myslím 16 pater. No. Jo, tamhle dole mají hotel, vidíte? Hotel, dřevěný hotel se to jmenuje. A takhle to tu postavili. Je to speciální na YouTube, o tom jsou v angličtině videa. Kdyby se z vás někdo zajímal o nějakou architekturu, stavitelství, studoval stavitelství, tak myslím si, že by to bylo zajímavý téma na různý jakoby, studie nebo referáty. Tak zdravím a pokračujeme zase za chvíli. Skellefteå. Blbec mi nedal přednost mále. Jedu na E4 Nor, nejdelší švédská dálnice, to už jsme se učili. Blbci, 2300 km. Jsem unavený jako krása. Ptáte se, kolik toho mám změřit? Zase tentokrát je to jenom 20 km, mám to asi na 2,5 dne. No, tak 20 km to je dobrý. 10 km tam, 10 km zpátky a k tomu 5,5 hodiny v autě z domova, takže taky jako dobrý dny, ale baví mě to, jezdíme po Švédsku, já a moje přístroje tamhle,
a lednička. Jo, co si vy myslíte o tom? Myslíte si, že to je dobrý život? Každopádně už nejsem zaměstnaný, takže je to dobrý život. Řídím si to sám. Jsem, jak už říkal, jsem ve městě Skellefteå, v kraji Västerbotten, což je o jeden kraj od nás. My žijeme v kraji Västernorrland a jel jsem ráno 5,5 hodiny a teď jsem pracoval asi 4 hodky a jedu na ubytování, natočím vám ještě něco z ubytování. Takže takhle se to tu jezdí, tak mějte se zatím. Chlapci, čau. Jsem na ubytování a vám ukážu ubytování, jo. Jsem se teď tady s paní potkal přes Airbnb. Hodně lidí tady pronajímá své privátní. Oni většinou mají 2 domky, 2 chatičky, jakože vedle sebe vždycky. Jeden domeček a 1 chatičku. Ale prosím tě, to zase, já jsem taky blbec, já mluvím těma zdrobě lidama, to se dělá jenom v Čechách, tyjo. To je jiný řeči na světě, co neznají vůbec, takový to domeček, rohlíček, blbeček. Vítám vás, blbeček ze Švédska. Tak se na to podívejte, tady mám kuchyňku, mám tu záchůdek a k tomu mám spršku. Jo, takhle je tady sprcha. O, nějaký tady záchod. Tady budu mít kuchyň se stolem, tady se nasnídám. No a hlavně mám výhled na moře. Na moře. Budu takhle vstávat ráno. Tady v té větší chatě bydlí ta paní, nebo teda jsou tu přes léto celý. A já mám jejich jako chatičku pro hosty. Stálo mě to 1700 korun českých na noc. Ta chata pro 2 lidi, možná kdybych jim napsal, že přijedeme s dětma, možná bych tu mohl být i s dětma. Tady se roztáhne ta sedačka a tady budu spát, budu koukat, budu čumět na televizku a potom usnu, udělám si hají a ráno se probudím a pojedu. Tak já vám to ještě natočím z druhé strany, jo? No, takže, blbci, takhle to tu je ve Švédsku, jakýhle chaty. No, takhle to je. Tady má ta paní chatu takhle. A takováhle pláž tam vzadu, jo? Já jsem přijel s autem, tam mám věci. No, tak to bude nádherný, ne? No, tady mám nějaký věci a jdu dělat. Hají, hají. Koukejte, kdo na mě kouká tady. Koukejte. Ježíš, ahoj. Tady budu. Blbci, tady budu 2 noci teď. Co myslíte, dopadne mi to dobře s tímhle jobem tady na severu Švédska? Držte mi palce. Jste nevěděli, ne? Protože jste blbí. Nic moc nevíte, tak tohle je taková nahřívací káť na koupání. No. Tam se zatopí a blbci se můžou vařit. Takhle to tu mají. Hodně lidí se koupe dneska. Koukám, že paní má i kánoj. No. Moje Subaru dneska dostalo zabrat. Kolik jsem najel dneska? Asi 500 km? No, tak jako to nic. Tak už se blížím k té 300 000 hranici. Až budu mít 300 000, tak vám natočím o tom video. Tak se mějte, blbci. Zdraví inženýr blbečičičiček ze Švédska.